Hurá, a jsme tu zase. Dneska vám vysvětlím, jak se má správně drot kopnout olí. Takže na olí si dáte zhruba prsty takto. Takhle alespoň mám já. Tak. Hodíte, jako kdyby manuál, jako kdybyste zabíjeli prostě a zabrzdíte. Půjdete kousek dozadu, zabrzdíte a tímhle předním prstem trhnete prstem k nousu a finger se vám vezme. A stačí odjet tak. Já to umím, můžu jaké víc, co chcete. Vidíte, ani když se to nepovedlo na poprvé. Takhle, to je pro naše všechno. A ještě jednou by to nepovedlo. Takže prostě takto. Nebo můžete mít takto, jak chcete. Takže tak bude. Zabrzdíte a trhnete prstem k nosu. Finger se vám neotvorne. A jenom ho už stlačíte dolů. Jo. A to je všechno. Jestli chcete ještě vidět kickflip, podívejte se na další video, jmenuje se How to kickflip on fingerboard. To je všechno.